Mariko, tak jak si užíváte svůj pobyt, který předznamenává vaše koncertování pražské? Užívám si to velmi pozitivně, těším se. Máme skvělé ubytování, máme skvělé projížďky autem a užívám si to celkovo. Mám tu aj pejsky, takže velmi se těším a těším se velmi na koncerty. Vy vlastně máte na programu i jízdu na lodi po Vltavě. To byl váš nápad, nebo vám to udělal jako překvapení? To je překvapení, to je dárek od pana Tomáša Cágla. Takže zpětně k narozeninám. Zpětně k narozeninám. Tak jako ty růže, ano. Tak ty jsou nádherný. Nebojte se, že vám to ty psi okoušou? Ne, to ty si nedovolí. Vy máte vlastně tři pejsky, tak to je asi taková vaše radost. Jednou jste našla někde na pumpě, ne? Je to tak. Při obchodnom centre se zamotával při nás, při autíčku, jeden psík, že vraj tam už 3 dny pobehoval, tak jsme nevěděli iba tak odísť. Takže zobrali jsme ho k veterinárovi, nemal žádný číp, zobrali jsme ho potom k sebe, bol v karanténe a teraz sa zblížil s mojimi ďalšími 2 psíčkami, takže teraz sa spoločne všetci tulíme k sebe a sme veľmi šťastní. Takže spolu tady bydlíte i ve Four Seasonu a spíte v jedné posteli? No, áno, aj tak, áno, áno. Vy ste vlastne trošku nažhavila diváky vašich koncertů, protože jste prozradila, že budete mít 2 nové písničky. Jak to vzniklo a bude tam opravdu jako v té O2 aréně jejich premiéra? Jejich premiéra, přesně tak. Nikde jinde jich nepočujeme. Já to chcem urobit pre fanúšikov, aby byli prví. A preto v této koncertné verzii. Nie jako prvá nahrávka, tak jako jsem to už vzpomínala. Vy jste psala hudbu, Kamil Peteraj psal text, takže vy jste takový sehraní, řekla bych, už 10 let, že? Ano, ano, velmi si rozumíme. Škoda, že tu Kamil nie je, mal prís aj on, ale velmi ochorel, takže by mi to lúto. Dneska vám to moc sluší, tak asi jste se nechala nalíčit odborně, anebo vy sama? Nie, nejako, já sama plus mám ještě aj vizažistku, takže mi pomáhá tiež. Ale většinou si robím sama. Baví vás to? Baví, ano. A vybíráte si vlastně i ty outfity i sama, nebo máte stylistu? Já sama. Nakupujete online, že si to necháte poslat a potom si ano, to zkoušíte? Ano, a zkouším a tak, ano. Máte nějaký oblíbený návrháře třeba na Slovensku nebo i tady u nás? Ani. Kto pre mě robil kostýmy, tak to byla Jitka Klet. Ano, jako, ale a paní Hložníková na Slovensku tiež. A účest ten vlastně neměníte už řadu let, jenom to vždycky různě upravujete. Já musím mať tu ofinu, ovču, lebo já jako vím, proč ju nosím, takže tak. Jo, protože nechcete chodit na botox. No, tak, tak, přesně, dobré. No a jak vlastně budete trávit ten čas mezi tím, než teda v lednu dojde k těm koncertům a asi budete pilovat s orchestrem? Zkoušet s kapelou, doma zkoušet, mám doma se studio, tam si všetko prespěvávám a tak, no, připravujem se. A dočkáme se i nové desky? Tak, nachystaná je pomaly, takže uvidím. Nebudem nič hovoriť, aby som neslúbila príliš, ale ráda by som.